Jazz Goes to Town je prestižní hudební přehlídka, která pravidelně v 5 říjnových dnech přináší do hudebních sálů i na méně posluchačsky obvyklá místa Hradce Králové jazz ve všech jeho podobách. Ani letos tomu nebylo jinak. My jsme v rámci letošního ročníku se podařilo zorganizovat celkem 14 koncertů hlavního programu. Z toho vlastně každý den to byl dvojkoncert s výjimkou dnešního takového jako vrcholu, kdy jsme vlastně se opravdu šli městem a měli jsme vlastně jeden koncert. Začali jsme workshopem, Dana Šoltise bubenickým workshopem v Jesličkách, potom jsme se přesunuli do evangelického kostela na saxofonový koncert, pak byly další dvě sola v městské hudební síni, která skončily před malou chvilkou a teď nás ještě večer čekají další dva koncerty. Na festivalu se vedle sebe představili špičkoví tuzemští a zahraniční umělci, nové jazzové projekty i začínající hudebníci. Mezi skutečnou lahůdku patřil například švédský septet Angels 7, sdružující nejkreativnější švédské hudebníky napříč jazzovou, experimentální, rockovou i klasickou hudební scénou. Jazz Goes to Town se letos uskutečnil již po 23. a generálním partnerem festivalu bylo statutární město Hradec Králové.